Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího arku s Vendou. Čus. A Venda už je pěkně zarostlej. No, jako já už bych rád udělal ty nůžky, ale furt nemám na to ty věci. Jo. No jinak, četla jsem si komentáře, co se týče toho, jaká kamera je pro vás lepší. Pro vás je prej lepší tahleta, ale mně se líp dělá s touhletou. Takže to budu jako obvykle jako střídat, jo, někdy to, někdy to. Ale primárně zůstanu u týhletý. Jinak, Vendo, co chceme dělat dneska? Dneska už konečně budeme dělat jako s nějakýma kovama a takhle, že bychom si mohli udělat jako vylepšený věci, jako kovový krumpáč nebo kovovou sekirku, takže okay. To bude lepší. Takže si uděláme dneska pec, kovárnu a zároveň teď, jak na to koukám, jak jsi reagovala s těma nůžkama, tak můžeme si potom udělat i nůžky, když budeme mít už ty ingoty. Oh, dobře. Takže si můžeme ostříhat. Jinak, kdo neviděl díl u Veny, tak se určitě koukněte, tak trochu jsme se přemístili tady pod krásný strom, strašně dlouho jsme toho šli, nebo dlouhá cesta to byla, furt jsme umírali. Jo. A tam vidíte žábu v dálce. A našli vlastně za kamerou, když jsme to vlastně vypli, to natáčení, tak tady na nás zaútočili nějaký mravenci obří a pak nějaký berušky, nebo co to bylo, nějaký hmyz. Jo. Bylo to dost nepříjemný, protože jak to lítalo, tak se do toho blbě jakoby trefovalo. Takže tak a pak nějaká velká taková divná slepice na nás zaútočila. Teďka tím přemýšlím, tohle ty mravenci a takhle to tady, já nevím, jestli jsme to už tehdy natáčeli. Ne, já myslím, že možná jo. Já myslím, že právě, že ne, ale to je jedno. Já si myslím, že ne právě, proto to říkám. Dobře, no a pak ještě to jste si říkala nějaká ta obří slepice, že nám to tady všechno chtěla zničit. Jo, na mě asi očividně neslyší. Ne, neslyšela teďko. Jo, říkala jsem to. Nejdřív vypadala jako nenápadně, že na nás útočit nebude, ale opak byl omyl, pak na nás z ničeho nic začala útočit. Zajímavé. Jo, jinak, jak se jmenuje tohleto, prosím tě? Aha, to je nějaký... To je... Oh, ne! Proč? Hodně štěstí. Ne! Hodně štěstí, vypadá Makino, to taková divná slepice. Já umřu. Jo, už běžím. Já mám polovinu hápek, ani ne. Já musím rychle do baráku, rychle do baráku. Ono to má strašně velký ten. Pojď do baráku, Maki. A zase nám to zničí. Tak uhni. Vali jsem druhou stranu. Běž pryč. Běž pryč. Já jsem myslel, že to je hodný. Aha, jsem no. Si taky myslel. A... Člen tvého a... Děláš si ze mě srandu? Ale... Do prčic mám zlomenou nohu asi. Ale dobrý, mám oživení ve spacím pytlu, takže super. Jo, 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 máš no, když se tam položíš, tak už jo, protože minulé, konečně. Když jsme tady chcípali, tak Venda ho nepoložil. Ano. A furt jsme se díky němu spawnovali tam, kde jsme byli vlastně třetím a já jsem taky umřela. Takže to bylo pěkně na prd, když tady jsme ještě neměli spacáky, nebo já aspoň, jo. Tady ta furt, ta kráva furt nám to musí, vážně mě odhodila úplně do prd. Čic. Já nechci být prostej, no, jenže já už mám zase minimum hápek. Proč nás tohoto musí zase úplně na začátku videa prostě tohleto nás musí potkat tohleto? Nevím, já jsem zase nahata. A furt tam prostě musí být, že jo? Zmetek jeden. Tak chci se k tobě dostat. Já tam ani nejsem. No, neříkám, že ty. Mám to zničí zmetek jeden, tak pojď sem ty. Krávo jedna. Aha, mod je level 36 taky, že jo? No tak ty do toho, počkej, ty jsi do toho útočil nebo ne? A víš, co je super? Že jsem mrtvá? Ne, teďko nemůžu jít na ten spací pytel. On ho zničil. To nevím, ale nemám ho tam. Už to začíná se štvát tohoto. Ten jde tady minule strašně dostala strašného rapla. A možná, že teďko má kam portne, protože jsem se spavnul úplně totálně někde jinde. Jo, tady jsme se spavnovali minule. Děkuji, Vendo. Tady jsem furt chcípala, protože... Musíme za tím zeleným. Žraloci, teda žraloci krokodýlové a... Ale tam byl nějaký divný šnek, nebo... Jo, fakt, že to byl šnek? Aha, tam jsou ale dva obří krokodýlové, no. Tak já myslím, že se odsud asi nedostanem. A jo. Zase ten debilný a už je to tady. Had. Nesnáš him tohle, no tohle hada, už jsem mrtvá, že? Nebo nejsem mrtvá, jsem kousla a za chvilku mě něco sežere, ano, už mě to žere. Já už jsem mrtvej. Já, až teď. Jo, level 7 mě zabil. Super, nesnáš him tyhle ty zvířata. Nějak jsme se sem dostali.
A možná ty spacáky pak přesuneme do místnosti. Hele, tady umřel Venda. Do místnosti nebo někam do prostřed místnosti, takhle jsem to chtěla říct. Jinak, jo, tamhle máme opět toho a ten nic. Kde jsem umřela, nevíš, Venda? Já právě taky teďko hledám, tady seš ty nějak. Ale já právě hledám teďko moje věci. Možná to, nebudou to tyhle? Jo, jo. To jsou oni. Kde jsem umřela já? Máš tady. No. Tam? Myslím si, že to je ta minulá mrtvola. Zkus to. Jo, to je ta minulá mrtvola. Tak... Ale máš ti věci na sobě, tak to si můžu vzít. Jo, to ber. Jsem jí to tak trochu slíkla. A kde jsem umřela já? Nevím. Fakt to není vidět? Tady jsem možná umřela. Další ne, tam už jsem taky neumřela, no nevím. Nevím, když tak si prostě budu muset dělat asi nový věci, jak tak koukám, nevadím. Aspoň se oblíknem, že jo? Vždycky tak já ti tady tu mrtvou aspoň tady seberu. Jo, tamhle dole pak ještě jedna, jo. Tady. Tady ještě jedna. Jo. A tam taky nejsou věci? Tam nic není? Ne, tam nic není. Trochu mě štve, že teďka nevidím ten svůj zelený, kde jsem jako chcípla. No, zvláštní. Nevadí, tak já si jdu vzít nahoru nějaký věci a něco si vykraftím. Jo, je právě zvláštní, že ty nemáš právě žádný věci tady, jako, nebo jako, že v těch mrtvolách nejsou. Jo. To je ještě moje mrtvola, taky se beru, díky. Je, on zničil i torčku. A skříň s věcma má, samozřejmě. Už zase? Ano. Ježišmarja, my jsme tady prostě dělali si skříně všechno a ne. Ještě se musím něco dát, proto... To je fakt jako zmatek. Vendo, postavíš tady postu skříň, já nemůžu chodit, jak jsem těžká. Počkej, jo, ty si věci všechny sebrala, jasně. No, většinu. Aspoň tady jako vedle týhle tý jsem. Já se musím přijít na to, jak má se dělá výšmaky, o to jde. Jo. No... Počkej, já ji možná mám vykraftěnou totiž. No, právě já ji tady nemám teda. Takže to jo, já ji mám. Jo. Uh-huh. Už se mi dělá. Paráda. Jak jsme tady stavěli, tak já jsem si něco otevřela, něco si otevřel Venda, takže jsme byli takové jako sehraný jsme byli. Jo. A přemýšlím nad tím, jestli možná ty věci nemáš tam, kde jsem jakoby já se spavnul, takže mi to tam portlo. Jo, je to dost možný. A tam ti to zabilo. Je to dost možné. Dobrý, a tam aspoň vše, jo, odsaď. No, naházej tam ty věci, no a já začnu teda pomalu s tím, že bych teda asi začal dělat nějakou tu pec, nebo víš co, tu kovárnu, jak jsem teď o tom mluvil. Dobře. A zkusu teda naházet, jo, tady máš, mám to tam, super. Kůži, pazourek, myslím si, že mám teďko všechno, ne, ještě nemám všechno. Co potřebuješ ještě? Ještě vlákno, to si vezmu a už ještě mám, kámen. Teda už nemám nic, jo, takhle. Jo, už se mi to kraftí. Dobře, ty máš pazourek, jo. Já jsem to teďko tam naházal zpátky, protože už jo, to je tak já si hodně. Něco vezmu, abych si mohla vykraftit věci. Jo, tak a kam ji prosím tě dáme? Je to prostě klasická pec, ve který potom budeme následně dělat ingoty. Já nemám pazourek. Já nevím. Aha, já jsem si ho nevzala. Dobrý, už no, tak jo, hele, já jsem jí dal dolů. Pojď se kouknout pak. Jo, hned. A... Jenom vykraftím si věci a zpátky uložím. Jo, přemýšlím nad tím, máme nějaký ten kov. Jo, tady vidím, já ho mám u sebe. Jo, někde ho mám, ano. Dva kovy mám u sebe. Ale víc momentálně teda nemám. Jo. Já myslím... Okej, okay, tak ještě na vodu si to musím vyrobit. Dobře. Cože všechno budu potřebovat. Ještě vlákno oka. Člověk to dá už od sebe pryč a ono se mu to neudělá, že jo? Já si tady teda vezmu nějaký dřevo. Já tam teda... aby se to teda začalo jako pálit, teda ten kov, aby jsme měli nějaký ty ingoty z toho. Teda doufám, že to bude fungovat, aby to po mně náhodou nechtělo uhlí, že jo? Ne, zapálit oheň. Tohle prostě pec. Vypadá hustě. Vypadá hezky. Takže tady vlastně by se měli dělat teďko ty. Měli jako dělat ingoty v tomhletom nově teda, jo. Nevím, jak dlouho to bude trvat, ale prostě musím to takhle teďko vnitřně prostě nějakou dobu. Jinak, Vendo, teďka mě napadá, že bychom pak tady mohli udělat nějakou, jako nějaký ohraničení, aby jsme byli trošku jako chráněný.
Jako možná bychom potom mohli si udělat nějaký plot kolem sebe. Zároveň v tom plotu by mohli být naši dinosauři potom. Jo. Jo, a jestli jste se všimli, tak já už tady mám svýho dinosaura. No, zrovna jsem to teďko chtěl říct, že právě minulé tady chci prů, no. Ale tady ještě mám věci. Já teďko jenom seberu... no, pazourek teda zrovna teda moc jako nechci. Já bych jako nejradši získal teda jako jo, nějaký ty kovy. Možná bychom mohli chvilku minovat maky. Právě. Tak já ti tady hezky pomůžu. Žádnej kov jsem nedostal. Já taky ne. Ale mám nový level up. Já ne. Jo a je úplně super, jak jsme tady stavěli, tak jsme hodně jako se vylevlovali, když to tak řeknu. Právě no. A máme vyšší bylo level. Bylo to fajn. Hele, mně se odemklo... nástražný drát s alarmem. Se mi odemklo, takže já v podstatě tady můžu dát prostě nástražný drát a když tam bude nějaký nebezpečný dinosaurus, tak to začne tady hulákat. Hustý. A dokonce se mi odemkl i padák, což trošičku jako... K čemu ti bude padák? No, asi k tomu možná, že když potom bude někde jako padat, tak jakože nespadnem, ale přijde mi to jako celkem jako zbytečná věc teda, no. Dobře, to je strašně divný z té první osoby, když jako kopu. Když kopu. Z toho mi je nablití fakt jako, takže tohle je mnohem lepší, když něco budu sekat, kopat, nebo něco takového. Taky do maky, už ti kope dítě? Ty jsi blbej. Já doufám, že mi ještě jako ty vlasy trošku povyrostou, protože furt jsou krátký. Hele, mám jeden kov ze tří těch skal. Dobře. Já teda ale zatím žádný něco nemám a hlavně já si musím teda udělat sekerku teda. Ty kopeš sekerkou nebo krumpáčem? Já jsem teďko dělal krumpáčem. Ty sekerkou? Já tak trochu jako oboje, ale teďka krumpáčem tam jsem dostala sakra, už nemám. A nemám dřevo. Vždycky rozpadne. Nemám dřevo. Já si právě musím udělat novou sekerku, protože a nemám. A jsem unavená. Maky je unavená. No jasný. Hele, teď odhazuju nějakou věc, jo, neber to, je to prostě jen zbytečnost. Dobře. Tak, no dobře, tak já tady taky po nějakým ještě kamenu, tady... Ať jinak lidi, jak se vám líbí moje schody. Sexy, že jo? Sexy. Dobře. No co? Samozřejmě pak to někdy s Vendou jako zvětšíme, ale udělali jsme to narychlo, protože mega to žere dřevo, ale jako fakt brutálně. A mega žere dřevo i to, že neustále tady na vás někdo jako neútočí, kde co? Jo, to jo, když to opravuješ, ale fakt jako strašně moc dřeva. Ale naštěstí tamhle strom, teda les. Tam má přemýšlím, no. Tady máme nějakýho mrtvýho dinosaura. Fakt. Jo, protože tady útočila nějaká ta slepice, divná. Ne ta naše, ale Ježíš, jiná. Ježišmarja, váška jde po mně. Jo, hodně štěstí, ta je pěkně na prd. Jsem otrávený. Naštěstí jsem asi dál od tebe, takže neslyším ani takovou tu dramatickou hudbu. Běž do hajzlu. Kde to je? Za tebou. Před tebou. Je už to, umřela. Je to mrtvý, jo. Fuh. Tak zničíme vášku. Vážně jsem získal z vášky syrové maso. Jo? Tak to bych fakt reálně jako nečekal tohle. Že dostaneš, ale kachna. Že právě dostanu z vášky syrové maso. Jo, tady je fajn, že tady je mělká voda, takže je úplně super, že vás nikdo nezabije. To teda no. Tak, jinak už pár kovů mám, nebo asi tři. Fakt? Já nemůžu najít furt, ani jeden jsem ještě nenašel teďko, nevím proč. Ježiš ne, vidím vášku nade mnou a doufám, že to na mě nezautočí. Zautoč, zautoč. Ne? Viděla jsem takhle jako do prčic. Zase nemám dřevo, počkat, tak já si ho tady nakutu. Maky, a čím teda kopeš, aby si získal ten kov? Já? Normálně krumpáčem. Tak beru krumpáč za tím pádem, no. Jako fakt je to, fakt jakože náhoda, že to získáš, ale mám čtyři. Já si myslím, že to je o náhodě. Je tamhle ta slepice, tamhle ta, vidíte ji přede mnou, tahle ta. Tak ta pěkně útočí na lidi. Jaká už tady... Ježišmarja, co to na mě útočí? Co to máš? Já nevím, vypadá to jak kachna a začalo to na mě útočit. A vidíš, já myslím, že ta kachna je hodná. Já myslím taky, že je hodná a zlomil se mi krumpáč. Mě taky teď. Teda ne krumpáč, oštěp. Mě krumpáč.
Sakra, já nevím, jak se vyrábí. Co všechno potřebuju? Jo, vlákno potřebuju. Jinak toho kovu, myslím si, že právě potřebujeme celkem dost. Je to celkem jako... Ježiš, tady je vášek, 3 zadky. Jak je to u té vody? No. Zase nic. Ok, to je super. Kouknu se, kolik potřebujeme toho kovu na tu kovárnu. Potřebujeme 5. A já mám u sebe 1 ten ingot, už jako hotovej. Takže tak. mám to když tak dát, do toho já mám 4. Klidně to tam dej. Tam do toho zase šupni. Do tebe něco jde? Ne. Slyším hudbu, tak to je asi do mě, ale nějak to jsem... To bude do tebe, no. Nějak jsem nepostřehla, co to je... Jo, a nemáme tady dveře. Víš, že moje zničila. Jo. Podělaná kráva. Já nevím, co to bylo, ale vypadalo jak to jak kráva. Jak do toho dám ten kámen? Jo. Počkej, inventář. Můžu tam šoupni, prostě přehod to a tam jako v Minecraftu. A dám to do toho. Dobře. Dobře. Je to tam, já možná udělám ty dveře teda, pokud na ní mám věci. Dobře. Až je teda najdu. Jo, tady. Dřevo potřebuju ještě. Když tady teda koukám v přírodě, zkouším najít nějaký třeba kámen, který by mohl dát víc toho kovu, jo, ale... No. Nevidím teda žádnej, což je taky dost na prd teda. Nevadím. Já už mám teda ty dřeva, dveře. To je 8. Žež, a nemám ráda, když vlastně chcete něco postavit. Vidíte, jak je to nahoře, to je úplně nejvíc na prd. Vždycky nevím, jak to tam mám položit, aby to tam bylo. Ha, už to tam je. Super. Už to tam je. Už to tam je. Tohle to asi můžu dát pryč, nebo ne? Jo, můžu. Tak tohle dáme pryč, ať vidíme, ať máme helekov, ať máme hezky to, ať vidíme prostě do dálky, chápeme se. Já jsem získal 1 kov. Super. Aspoň něco. Kolik či potřebujeme toho kovu? 5 ingotů přesně potřebujeme na tu... Tak to už máme. Kovárnu. Máš ingotů 5? No já jsem ti tam dala 4 ty. Stačí jeden ingot, jeden kov, ne? Nebo víc? Já právě nevím, teďko teda mám 3. A není tam žádný už. Aha. Mám 3 ingoty, přesně. Dobře. Já jsem tam teda teďko hodil 1 kov, tak budu doufat, že se to teda nějak přetaví. Je možný, že se to přetavuje jakoby, že máš 2 kovy do jednoho ingotu, jo? Jako, jo, nevím. To je dost možný. Je to možný, teď mi to tak vypadá. Dobře. Možná tam zkus taky asi hodit nějaké ještě, nebo... Jsem unavená, musím se zastavit. Já jsem zase žíznivej, co se zase děje? Já mám hlad. Možná kvůli tomu, že dej nějaký jako horko, nebo takhle? Jo, je to dost možný, že tady fakt horko. Maki, našel jsem tvoje věci starý. Fakt? Kde? Tady. Vidíš mě? Jo, vidím tě. Tak tady máš to batoh. Hustý. No je. Děkuji. Paráda. Dokonce i maso tam mám, vidíš to, když já mám hlad. Jo, nic, nechci nic říkat, ale jde asi po tobě ta slepice. A já ti teďka nepomůžu, protože mám plný inventář. Cípni! Mám tady level 6. Už jdu pomoct. Teda jdu pomalu. Jo, tak nejdu pomoct. Musel jsem si pochválit, no co? Dobře. Tak, už má zase váška. Běž do hajzlu, kde je? Na tebou, za tebou. Já ji nevidím. Do prčic, proč toho vždycky mám hodně. Dobrý, je po ní. A mám prej zlomenou nohu. A ještě k tomu jsem otráven. Já jsem získal nějaký organický polymer. Aha, tak to vůbec nevím, k čemu je třeba. To ti asi vůbec jako neřeknu, k čemu je. Oh, jsou to nějaký organický divný věci, které jsou na zvířatech a když to sní člověk, tak jsou smrtelní. Oh, takže ne, jste maky. Nebudu to jíst. Já potřebuji ještě vyhodit věci, protože jsem fakt těžká. Ježišmarja, co se mnou je? Já jsem furt unavenej. No, hold, prostě jsme unavený. Jinak, Vendo, pomůžeš mi sebrat ty věci, co jsem tam vynechala? Jo, a fakt to vypadá teda, že fakt 2 kovy a dej do jednoho ingotu, protože teď tam mám 1 kov a nic to nedělá. Mhm. Tak já jenom to uhasím ten oheň, ať se nám to tam nevypaluje furt. Dobře.
Ty jako ty věci ne to? Ne, je to moc těžký. A jinak za 30 sekund to zmizíš o tom. No, tak já to se snažím rychle brát, už tam běžím. Já jsem to radši vzal všechno, aby to, se to neto nedespavnulo, jo? No, tak mi to můžeš něco hodit. No, vyhodím ti něco, tak třeba pazourek. Třeba kůži. Ještě už můžeš chodit? Jo. Sice úplně to tam nespomaleně, ale můžu. Dobře. Nevadí, já to jdu uklidit hned a hned ti pomůžu. Jo, a máš ještě nějaký kov u sebe, nebo ne? Jeden jsem dala do toho, do... jsem do bedny. No, tak to rovnou ho dodí... Dobře, a hodíš mi ještě věci, abys mohl běžet rychlejš? Jo, hodím ti něco. Tady máš třeba 100 kamene, 100 pazourků, a už to lepší. No, vidíš. Hoď to tam dovnitř. Já ti tam dám ten oheň. Jo. Já ti vezmu ten jeden kov a jdu ti ho tam hodit. Ok. Už tam máš jeden, takže si to zapal. Zapálím oheň a tím pádem potřebujeme už jenom dva kovy a máme hotovo. Jo. A já potřebuju vodu. Jsem jako celkem hodně zvědavej na to, jak bude vypadat. Jak potom budeme vypadat, až budeme mít ty nůžky. Já si myslím, že nějak furt stejně. Myslíš, nebo jako... Já budu mít hezky upravené vousy třeba. Já si to nechám narůst. Proč? Chci být divoženka. Fuj. Daj. Ježíš, já už zase nemám debilní dřevo. Tak, hele, ingot už se udělal, takže máme 4. Fakt potřebujeme ještě jeden a já tam nechám... Jo, koukám, že maso tam do toho dát nemůžu. No. Máme tady někde ten... Nemáme tady někde ten táborák, co? Hele, někde tam byl, ale nevím absolutně kde. No, takový blbej dojem, že nám ho někdo právě zničil. Takže no jasně, tady to je zničený, no. Takže já udělám asi novej. Už? A super. Protože bychom potřebovali právě někde jako dělat nějaký maso. Dobře. Celkem by se to hodilo. Tak to udělej, já zatím budu kopat a jeden kov. Paráda. Jo, celkem ty šutry tady pak vytěžíme a pak jsme v háji, Vendo. Jako jo, no, ale oni, já mám takový dem, že má i ty kameny se by se snad měly jakoby... Oni rostou. Částečně jako spavnovat. Ale nevím jako za jakých podmínek. Dobře. Nebo já nevím, napište lidi jako komentář, jestli se můžou spavnovat nebo ne, ale... Jako beru to spíš tak, že když tady najednou vyroste strom, když se spavne, tak jakož by se mohl i spavnout třeba kámen. Logicky, ne? No, bylo by to dost divný, ale dobře, budu podporovat tvojí... teorii. Jo. Jinak mám taky jeden kov. Super. Takže vlastně už můžeme to tam když tak dát. Jo, dobře. Tak já jenom dokupu tenhle ten šutr a běžím zpátky. Jo, a já teďku tady ještě seberu dřevo a třísky. Dobrý, a já můžu tím pádem udělat teda tento ohniště. Můžeme si udělat ohniště, když tak tady venku, takhle. To mohlo být jo, celkem... někdy, kde bude světlo, fajn. Protože tam, jak jsme to měli mezi těma kytkama, tak jsem to moc neviděla a furt jsem o to zakopávala. Právě. Jinak já jenom potřebuji ještě sebrat nějaký třísky. Ale mám 3 kovy, takže můžu je tam dát? Jo, šoupni to tam rovnou. No, kdybys měl 4, tak je to lepší. Já právě jeden mám taky, jako... No tak ho tam běž hodit. Dám, jenom říkám, já potřebuju sehnat trem nějaký třísky, ale nevím, kde mám teda sebrat. Na stromě? Nebo ze stromu? No, tady žádný stromy už teď nemáme. No, já jsem tady nechala aspoň tyhle ty dva, co jsou tady, aby jsme tam neměli vlastně úplně hrozný horko, tak já ti jdu pro třísky. Furt jediný, co získám, tak je dřeva, to já prostě nechci, že jo? Už to můžu vykrátit. Já ještě běžím pro ty třísky. Dobrý, Maky, nemusíš, už to mám. Už to... Já ti je vezmu. Když jsem sem pracně jako doběhla. Dobře, tak, tady to dám. Třísky jsou potřeba a já nemám dřevo. Hele, dávám tam teda maso. Ne, sakra, já nemám určitě pazourek. Dávám tam maso, kámen, dávám tam dřevo, už je to zapálený a už by se nám teda mělo teda dělat nějaký jídlo. Tak, co teda ten kov? No. Ingoty teda máme všechny, paráda, já tam taky dám jeden kov. A co teda potřebujeme na to, aby jsme to teda mohli vykraftit?
Potřebujeme dřevo, kámen, kůži. Je to daleko méně než teda na tu rafinační pec, co jsme dělali teď před chvilkou. Dobře. Jinak já za chviličku asi možná umřu. Jak to? No, protože mám málo toho jakoby života, no. Je, tady jsem taky umřela. Koukám, no. Mlaky tady umírá pe všude. Hrozný. Tak, už to kraftím. A škoda, že se nedá prostě čičit ten bambus. Viď? Jo, to nás třeba štve s Vendou. To je jaký naprt, no. Celkem škoda. Jo, jinak teďka nevím, jestli mám nějaký kov. Ne, nemám. A mám žízeň. Mně se vážně zlomila ta kost z hladu. Okej. To je docela jako zajímavý, teda to bych nečekal. To je dost divný, bych řekla. To bych vážně nečekal. Jo, jinak nechci nic ven doříkat, ale možná by si směl udělat spacák. To bych mohl, no. Ne, a dobře, a kam dáme teda jen tu kovárnu? Abych tam to asi vedle toho? Možná jo. Myslím, že by bylo asi i... Oh, to je docela velký, ale... Chodit podle mě normálně přesto budeme moc, jakoby... Hele, už je tady. Vypadá zajímavě. Já se jdu hned podívat, jenom tady vezmu nějaký věci. A můžeme mít dokonce, tady koukám, zbraně, nablízko a různé. Jestli podle toho, co jsi jakoby vybrala jako, nebo vyskoumala za ty návody, tak se ti tam budou ukazovat zbraně nově. Takže možná i zbraně potom nějaký třeba budou v tom jo, jako... Jo, já jsem si ještě na šestí nic neotevřela, takže pak si to asi za kamerou otevřu. Jo, a koukám, a... že potřebujeme jeden ingot kovu na to, aby jsme mohli udělat ten kovový krumpáč. Jasně, tak to zase není tak hrozný. No, ale na tu sekerku je to horší. Jo, dobře, tak já si to asi na studiu asi za kamerou. A jinak lidi, tady bychom to asi ukončili. Chceš? Nechceš ještě stříhat? Ne, to si nechám do příštího dílu. Jo, ty nechceš, aby prostě ti lidi dneska viděli ostříhanou? Já nechci být ostříhaná. Ale no tak... Ne, já se nebudu stříhat. Vidíš, hele, Maki, z pohledu na tebe jsem se vykálel. No jo, no tak si to uklid. Ok, lidi, tady to ukončíme. Měli jsme menší boj, máme tady krásné dvě nové věci a určitě tuhle tu mašinku v příštím díle vyzkoušíme. Já si teda zkusím to otevřít vlastně ty nástroje na to a v příštím díle Vendu ostříháme, takže... No. Dobře. No, uvidíte sami. Takže mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videjka, takže čus. Čus.